fanúšička poslala svoje video, svoj celý príbeh, ako rozprávala o tom, že ju obťažoval a teda znásilňoval priateľ jej matky. Matka o všetkom vedela a že dostal vlastne, to inak z Česka tiež príbeh, a že ten pán dostal 9 rokov za to, že znásilnil ju, jej mladšiu sestru 7-ročnú a ešte mladšieho brata. A jej matka, ktorá vlastne pri všetkom bola, dostala 8 rokov. Vy asi viete, ako sa k takýmto ľuďom správajú vo väzení? Tak to není. Ne? Vy se pletete hrozně. Víte, obecně platí tenhle ten názor, který jste teď řekl. Většina novinářů... Či jste tam nepostroval nějakých já to znám, jako já je všechny znám, vím, jak to funguje, právě proto vám to chci vysvětlit. Tam je problém v tom, že novináři udržují povědomí veřejnosti to, že když někdo znásilní dítě nebo zabije dítě, že přijde do vězení a tam do něj všichni kopou, znásilňují ho a tak dál a dávají mu to sežrat, lidově řečeno. To dneska neplatí. Tohle to, co říkáte, to platilo před 20 lety. Dneska to neplatí. Před 20 lety, když přišel někdo, kdo znásilňoval děti do vězení, tak dostával za prvé omlátili a za druhé ho taky znásilňovali. Aby si to vychutnal. Takže tihleti lidi dostávali to, co by si zasloužili podle povědomí veřejnosti. Oni mají to spravedlnost. Tak, ale to neexistuje, rozumíte? Dneska všichni novináři tohle to vykládají, ale realita taková není prostě. A to je, víte, to je pro mě je to úplně neuvěřitelný, že si žádný novinář neověří to, co tvrdí. Protože dneska je realita taková. České vězeňství, já nemluvím o slovenském, já mluvím o českém. České vězeňství nastavilo režim, kdy existuje zkratka MON. Slyšel jste někdy zkratka MON? Tak MON je člověk, který říkají se jim monky, nebo se jim říká pampelišky a monky. MON je možná oběť napadení. Když do vězení přijde člověk, o kterým vězeňská služba ho vytipuje, že by mohl být napadený, tak dostane MON označení. Každý týden, 14 dnů, měsíc, to je různý, jde k lékaři, tam se slíkne do naha a kontroluje se, jestli na sobě nemá jakoukoliv oděrku. Jak se zjistí, že má, tak kde jste k tomu přišel? Začne se zjišťovat, co se stalo. A tyhle ty lidi před více jak 20 lety a dále, tak ty, když přišli do vězení, tak seděli v koutě a báli se, kdokoliv kolem šel, kopnul do nich, dal mu facku, kdokoliv měl chuť, tak ho znásilnil a nikdo neřekl ani slovo. Že oni jsou chráněni vlastně? Tak, teď se to... A tyhle ty lidi dneska jsou chráněni takovým způsobem, že když se jim cokoliv stane, tak se vězeňská služba, tam je takové oddělení OPAS, oddělení prevence a stížností. Ten začne vyšetřovat to, jak to, že on tady má tu modřinku. A tyhle lidi, kteří všechny ty roky dřív seděli ve vězení a byli malinký, skloněný, báli se, tak dneska tam chodějí, mají hlavy nahoře, začnou být drzí, sprostí a provokujou ty ostatní a čekají na to, až dostanou facku a běží žalovat. Taková je dneska realita. Je zvláštní, že vy se tomu divíte, protože to je přesně tak. A já vám říkám, že taková je realita. A zkuste se zeptat lidí, kteří v tom vězeňství jsou, a dostanete tuhletu odpověď. A když vám ji neřeknou, tak vám lžou, protože taková je realita. Problém je v tom, že tyhle ty lidi, kteří by podle té veřejnosti a podle normálního uvažování, každý říká, ať mu tam dají do tlamy, že a tak dál, mluvíme úplně otevřeně, tak by si to zasloužili. Tak vězeňská služba ty lidi všichni chrání. Ale říká, humanizace vězeňství, ve vězení nesmí být nikomu ubližováno, když bachaři ubližují lidem, to je v pořádku. Ale aby vězni někomu najednou ubližovali, to už se jim nelíbí. A tohleto tam nastalo takováhle opravdu, to je paradoxní situace, kdy ti, co by měli fakt být zalezlí někde v koutě, neměli by ani dutat, tak chodí po tom vězení, naparujou se tam a provokujou ty lidi, kteří by si fakt tu spravedlnost chtěli vzít do vlastních rukou. A čekají jenom na to, až se něco stane. A dneska to není tak jako kdysi, že vězni na sebe moc nežalovali, když se porovali mezi sebou a šetřilo se to, tak vězni řekl, jo, spadl jsem na zem, spadl jsem ze schodu a všichni věděli, že došlo ke rvačce, ale nikdo to neřekl. Dneska ty vězni jsou bohužel, ta sorta vězňů se někam posunula úplně jinam. A takový ty opravdu, takový ty chlapy a takový ty drsňáci, a tak to skoro vymizelo. Jsou tam sami takovýhle chcípáci, takovýhle ubožáci, hromadu feťáků. A oni dělají tohleto. Oni ubližují těm nejslabším. A potom v tom vězení se naparujou a pak dostane bombu a běží žalovat. Běží žalovat. A nejhorší na tom je, že běží žalovat. Že i ti řadoví bachaři třeba řeknou, jo, on si to zaslouží. Ale začne se to vyšetřovat. A lidi můžou dostat jako normálně nášupy takzvaný, jo, že dostanou, oni chtějí hnát k soudu za to, že si dovolili znásilňovače malých dětí, že si dovolili ho nakopat do zadku. Jako. A tohle to by bylo dobré, abyste si někde už taky dokázali zveřejnit, abyste to dokázali říct, protože vám říkám znova,
To, co říkám já, je pravda. Víte co, já přes 20 let vykládám o tom, co říkám, že je pravda. Protože když mě jednou někdo přijde a jakýkoliv novinář řekne, pane Káňko, ale vy tady lžete, to není pravda, tak už mě nikdy nic neuvěří. A já nemám důvod vám říkat nějaký nesmysl. Proč bych to dělal? Já vám říkám, jaká je realita. A ve vězení je realita takováhle. A o vězení vám tady se můžeme bavit do večera a ještě vám řeknu všechno. Protože já vím, o čem mluvím. A říká vám něco jméno Straka. Říká mi, co jméno Straka. Spartakiádní vrah, rok 85. V Praze byla Spartakiáda v roce 85 a někdo zabíjel ženy v Praze. Znásilňoval, přepadával. Jo? A mladý kluk, který mu bylo 17 let, byl sklad na učilišti, se učil, tak chodil po Praze a prostě přepadával ženy a mordovali. Dostal nakonec maximální možný trest, který existoval 10 let. Protože byl mladistvej, nemohl dostat větší trest. Zákon mladiství mu neumožňuje větší trest. Takže dostal 10 let. A tenhle ten kluk seděl nakonec ve Valdicích a tam opravdu bachaři mu rozkopali koule, takže ho museli operovat a tak dále. Byla prostě jiná doba. Dneska jako nepřipadá v úvahu. Jako, a on nakonec co, že? Takže zavraždil několik lidí, Havlova amnestie, tam mu schodila rok, takže nakonec 9 let, tam mu začal do blázince, sexuologie, že? Tak dále. Dneska žije normálně mezi lidma, že všichni vědějí kde, kousek je od Ostravy, jako, tak to prostě je, taková je realita.